sám, Marik, sám, sám! Zvedni to mi odvo! Marik, Marik! Záda, záda! Máš záda! To mi hraj, už je hraj! Tam. Jo. Zajímavý. Vidíte? Hej, vidíte?
neudělá. Ale. Jari, pojď, nechám to do balony a nevím, co to znamená.
Come on.
Kouči! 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 Hej! Opci! Jste se nějak vyměnili pomezní, ne? Chce být tam, ale v životě nemá v neofside. Takhle se nikdy nemává. To se uvidí, jak to bude vypadat. No. To bude prostě nebo... Při ty šanci mě připadlo, že tam taky nemá, to, no, to smrdilo offsidem. Thank you.
jako ty vole. Thank you.
Do hlavy. Hej, Dome, prohraj souboj. Dome, co je? Halo. Yeah.
Thank you.
bych se na to vole. Už 70 minut, ten je skurvený gól, vole. Thank you.
Pablo! Zadě!